Vítám vás u svého dalšího videonávodu. Ukážu vám, jak si můžete vyrobit tohoto mopsíka. Barvy gumiček si opět volíte sami. Já budu vyrábět z hnědých gumiček, černých, šedých a jedné růžové. Dál si připravíte pevné háčky i pomocné. Na vycpání hlavy, ale i těla budete potřebovat kousky vaty. A látka na obalení, ta menší, měří 6x7 cm, větší 7x8. Ukončovat hlavu i tělo budu protažením bavlnky. Můžete použít i vlnu. Připravíte si nůžky a stav budete mít celou dobu tady v této vysunuté pozici. Jako první si vyrobíme čumák. Budeme používat jen černé gumičky. Začíná 4x otočená. Protáhneme si 3 další černé gumičky. Srovnáme, posuneme doprostřed. Jednou polovinou si protáhnu další 3 černé gumičky. Nasadím na háček a zajistím si jedním pomocným. Otočím a druhou polovinou 3 gumiček si stejně tak protáhnu další 3. Nasadím na háček. Gumičky z pomocného háčku připojím na pevný háček, pomocný háček vytáhnu. Srovnám gumičky, povytáhnu tak, aby byly stejnoměrně. A všechny, které teď držím na háčku, protáhnu dalšími 2 černými. A připravený čumák si zatím nechám na pomocném háčku. Dám stranou. Teď si připravím oči. Já už mám to jedno hotové. Ukážu vám, jak si ho jednoduše vyrobíte. Černou gumičku znovu otočím 4x kolem háčku. Z každé strany této černé gumičky si 2x otočím šedou gumičku. Všemi gumičkami na háčku si protáhnu černou gumičku dvojitou. Pořádně napnete černou gumičku, protáhnete, můžete i postupně posunu doprostřed. Srovnám gumičky tak, aby šedá gumička zůstala na bocích. Černou dvojitou naberu na háček.
srovnám gumičky a černou gumičkou, kterou mám na háčku, si protáhnu gumičku v barvě pejska. Já budu protahovat tu hnědou. Posunu doprostřed. A takto připravené oko si zatím nechám na pomocném háčku. Vy si video stopnete, doděláte si i to druhé. A budeme pokračovat výrobu ocásku. Ten je opět v barvě pejska. Začíná hnědá gumička, čtyřikrát otočená kolem háčku. Touto gumičkou si protáhnu jednu gumičku hnědou. Posunu doprostřed, srovnám, nasadím na háček. Protáhnu dvě další hnědé gumičky. Ještě jednou dvě hnědé gumičky. A jedna gumička hnědá. A takto připravený ocásek si nechám na pomocném háčku. Dál si vyrobím uši. Budete potřebovat stav. Připravíme si první gumičku. Nasadím, překřížím. A ještě jednou stejným směrem překřížím a znovu nasadím. Vy si rovnou připravíte i druhou gumičku. Já už to jedno ucho mám hotové. Spodní přetáhnu přes vrchní a naberu na háček, uvolním uzel uprostřed a posunu. Teď si protáhnu dvě černé gumičky. Srovnám, nechám viset na háčku. Další černá gumička bude otočena třikrát. A ještě jedna třikrát otočená. Nasadím si dvě visící gumičky. A všemi, které mám na háčku, si protáhnu jednu černou gumičku. Pořádně ji napnete. Posunu doprostřed. A v barvě pejska bude protažena ještě jedna gumička.
A tak to připravené ucho si zatím nechám na pomocném háčku. Vy si video stopnete, doděláte si druhé ucho. A teď vám ukážu, jak si vyrobíte nohy. Stejně tak nohy mám připravené dopředu. Začíná šedá gumička, čtyřikrát otočená. Touto gumičkou si protáhnu tři gumičky v barvě pejska. Takže hnědé. Nechám viset a ještě jednu šedou gumičku otočím třikrát kolem háčku. Nasadím visící tři gumičky a všemi, které mám na háčku, si protáhnu dvě hnědé. Posunu doprostřed, srovnám gumičky tak, aby šedé zůstaly uprostřed. Nasadím na háček. A teď si celkem třikrát protáhnu po třech gumičkách. A nakonec dvě. Tři gumičky. Po druhé tři. A ještě jednou. A nakonec dvě gumičky. A tímto jednoduchým způsobem si po stopnutí videa doděláte i další tři. Šedou gumičku pěkně rozmístíme, tak aby tlapka vypadala co nejlépe. Máme vyrobené jednotlivé díly a můžeme rovnou začít s výrobou pejska. Jako první si vyrobíme jeho hlavu. Začneme nasazením čumáků. Nasadíme si na druhá boční oka na stavu. Teď budete potřebovat růžovou gumičku. Otočíte jen dvakrát kolem háčku a touto růžovou gumičkou si protáhnete dvě černé gumičky. A tyto dvě gumičky si rovnou nasadíme na druhé prostřední a čtvrté oko na stavu. A ještě tady tyto gumičky překřížíte. Další dvě gumičky nasadíme
na stejné místo boční, jako jsme nasazovali čumák. Tyto gumičky znovu překřížím a nasadím na protější stranu na třetí oko nastavu. A poslední dvě gumičky nasadím zrcadlově na druhé místo, překřížím a na třetí. Na tento základ si nasadíte po dvou hnědých gumičkách. A přetáhneme všechny černé gumičky, tady tu větší vrstvu. A posuneme do spodu. Budeme si zvětšovat o tato tři místa. Naberu dvě vrchní gumičky a posunu dopředu. Všechny gumičky tady uprostřed pomocí háčku i prstů posunu o jedno místo a dvě vrchní gumičky z boční strany naberu. Další vrstva bude po jedné hnědé gumičce kolem. A přetáhneme si větší vrstvu gumiček. Tady máme čtyři spodní. Na stavu vám vždycky musí zůstat dvě gumičky. Posuneme do spodu. Než si nasadíme další vrstvu gumiček, budeme si nasazovat oči. Sundáte z pomocného háčku. Oči budeme nasazovat tady bez té hnědé gumičky. Proto si znovu černé dvojité naberete na háček. A hnědou gumičku vytáhnem. Můžete si rovnou nasadit obě. Hnědou gumičku vytáhnu. Na háček si teď naberu obě gumičky z prvního bočního místa nastavu a na tyto dvě gumičky si opatrně nasunu hotové okopejska, opatrně oko posunu a gumičky znovu vrátím. Dáváte pozor,
pomáhejte si i prsty. Stejným způsobem budu pokračovat naproti. Opatrně. Hnědé gumičky protáhnu černými. Posunu a gumičky znovu vrátím. Pokračuje další vrstva z hnědých gumiček. A přetáhneme si spodní dvě. Posuneme do spodu. Ještě jedna stejná vrstva. A znovu si přetáhneme spodní dvě gumičky. Posuneme do spodu. Do této další vrstvy už si budeme nasazovat uši. Začneme hnědými gumičkami zepředu. A na tato boční místa nasadíte uši. Doplníme hnědými gumičkami. A přetáhneme spodní. Posuneme do spodu. A poslední vrstva. Přetahujeme spodní dvě gumičky.
posuneme jen polovinu a budeme si nabírat na dva háčky. Zajistím gumičky, pokračuje druhý háček. Opatrně sundám ze stavu. Povytáhnu gumičky do všech stran a připravím si vycpávku. Je to ta menší. Vatu obalím látkou. Konce zahnu. Zajistím gumičkou. A připravenou vycpávku vložím do hlavy, otočím. A znovu nasadím. Vycpávka by měla být tak akorát, aby nebyla příliš vidět mezi gumičkami. A pěkně vytvarovala hlavu. Ukončím si protažením bavlnky. Vytvořím si očko, které postupně budu protahovat gumičkami. Pokračuje druhý háček. Jeden konec bavlnky držím a druhý opatrně vytáhnu. Gumičky stáhnu k sobě. A vytvořím jeden uzel, končí těsně u gumiček. A zajistím druhým. A ještě spojím konce bavlnky. Zbytek ustřihnu. A bavlnku zatáhnu do hlavy. Ještě si povytáhneme gumičky tam, kde se vám tvoří mezery. Srovnáme oči, aby byly stejnoměrně.
Upravíme ještě gumičky. Srovnáme čumák. A můžeme pokračovat s výrobou těla, aby pejsek vypadal tak, jak má, aby vám dobře stál. Musíte protáhnout tady až na samém vrcholu hlavy háček. Přesně uprostřed je to tam v tom místě, kde máte jazyk. A vtáhnete dvě gumičky. A necháte si zatím na pomocném háčku. A znovu si naberete pevný háček větší vrstvou gumiček. A znovu si protáhnu dvě. V těchto dvou místech je důležité protažení gumiček, aby vám hlava takhle držela. A můžeme rovnou nasadit na stav. Nasazujeme gumičky tak, aby se pejsek na vás díval čumákem do vrchu. A začínají gumičky z pomocného háčku, ty si nasadíme až tady na to protější místo, druhé a třetí, anebo si můžeme gumičky nasadit na druhé a čtvrté prostřední místo a potom je stejně rozložíme, jak se vám to bude lépe dělat. Můžeme zkusit tady tuto variantu, nebude to tak napnuté. A gumičky z pevného háčku si nasadíme tady dopředu na druhé a třetí. A ještě si rozložíme tady tyto dvě gumičky. A nasadíme si první vrstvu gumiček, ta bude po dvou. Jen tady pod krk si nasadíte jednu gumičku. A dál po dvou gumičkách. Přetáhneme si spodní gumičky. Tady je jedna gumička spodní, tady máme dvě
dvě gumičky spodní, jen jedna gumička. A tady máme po jedné gumičce. Posuneme do spodu a budeme zvětšovat. Obě gumičky neboli celou tuto vrstvu posuneme o jedno místo opatrně pomocí háčku i prstů. Stejně tak tady tyto prostřední gumičky pomocí háčku i prstů. Tady si budeme posunovat vrchní dvě gumičky. Dvě zůstávají na stavu. A to samé tady. A nakonec si posuneme gumičky, si rozložíte tak, abyste dobře viděli spodní a vrchní. A budeme posunovat jen tady o tu jednu spodní gumičku. Nesmí vám vzniknout žádná mezera. Když naberete gumičky na háček, vidíte gumičku, která vám zůstane, a ta bude posunutá. Tyto dvě vrchní gumičky vrátím. Posunu do spodu. Takto vypadá správné rozložení gumiček. Do této další vrstvy si budeme nasazovat přední nohy a ještě si budeme vkládat šedou gumičku pod krk, hned na vedlejší místa nasadíme nohy. Správně nasazené. Vrstvu doplním po jedné hnědé gumičce. Jen nohy máte na dvou gumičkách, je to proto, aby pejsek držel lépe stabilitu. Nohy jsou takhle zpevněné. A teď si budeme přetahovat všechny spodní gumičky. Tady uprostřed máme větší vrstvu, na stavu zůstanou dvě. Tady budeme přetahovat jen tu jednu spodní gumičku, na stavu zůstanou tři. Tady si přetahujeme dvě gumičky spodní. Stejně tak tady dvě gumičky spodní, tady je jedna gumička spodní, zůstávají tři na stavu. Tady si přetahujeme
4 spodní, 2 zůstávají na stavu. A tady si přetahujeme po 2 spodních gumičkách. A posuneme do spodu. A než tak uděláte, můžete si zasunout nohy mezi řady. Bude se vám lépe pracovat. A posunu do spodu. Další 2 vrstvy budou jednoduché. Budeme nasazovat vždy šedou gumičku pod krk a dál už jen hnědé gumičky. Přetáhneme si všechny spodní, na stavu zůstávají vždy 2 gumičky. Tady máme 3 spodní. Posuneme do spodu. A ještě jedna stejná vrstva, šedá gumička pod krk a dál jen hnědé. Přetahujeme spodní 2. Posuneme do spodu. Teď si zmenšíme o tato 2 boční oka gumiček. Tvarujeme tělo pejska. Jednu gumičku si nasadím dopředu a druhou naproti. Stejně tak tady. Jedna gumička dopředu, druhá naproti. A znovu si nasadím vrstvu s poslední šedou gumičkou, dál budou hnědé.
přetáhneme spodní gumičky. Tady máme větší vrstvu. A dál dvě gumičky. Stejně tak tady je větší vrstva. Tady máme tři spodní. Dál dvě gumičky. A tři spodní. Posuneme do spodu. Další vrstva bude jen z hnědých gumiček. Přetáhneme všechny spodní. A posuneme do spodu. A máme tady předposlední vrstvu, do které si budeme nasazovat nohy. Začíná hnědá gumička pod krk a hned tady na ta vedlejší místa nohy. Doplníme vrstvu hnědými gumičkami. Přetáhneme si spodní gumičky, jen dvě spodní, tady vám na stavu zůstávají tři gumičky. Dvě spodní přetahujeme. Posuneme do spodu. A do poslední vrstvy si budeme nasazovat ocásek. A nasazujeme znovu po jedné hnědé gumičce kolem. A tady doprostřed nasadíte. A ještě doplním tady ty hnědé gumičky. A přetáhneme si spodní. Tady máme tři. Na stavu vám vždy musí zůstat dvě gumičky. Tři spodní. Stejně tak tady máme tři gumičky spodní. Na stavu vám zůstanou dvě. Tady máme po dvou gumičkách spodních. A budeme nabírat na dva háčky.
Než tak učiníme, povolíte si tady ty prostřední gumičky, přidržíte si prsty ty boční, aby se vám potom pejsek lépe sundával ze stavu. A naberu si první polovinu. Zajistím. A druhým háčkem. Opatrně sundám ze stavu. Zajistím gumičky a povytáhnu gumičky na bříšku a zatlačím hrb na zádech. Ten se nám dělá od toho, jak jsou gumičky celou dobu napnuté. A připravím si vycpávku, vatu obalím látkou, jen zlehka, konce zahnu a zajistím gumičkou. Otočím opatrně, přidržím vycpávku, znovu otočím, vycpávku zatlačím až k hlavě. A ukončím si protažením bavlnky, vytvořím si očko, které postupně protáhnu. Druhý háček. Jeden konec držím. A druhý opatrně povytáhnu. Gumičky stáhnu k sobě. Vytvořím jeden uzel. Končí těsně u gumiček. A druhý uzel. Konce zajistím ještě dalším. Ustřihnu. A zatáhnu do těla.
Kdybych měla hnědou bavlnku, použila bych raději hnědou, to by nebylo vůbec vidět. Upravím pejska. Povytáhnu tady ty spodní gumičky, aby se mi zvedla hlava. A upravím si tak, aby jsem zatáhla mezery. Vytažením srovnáme gumičky. Upravíme ocásek. Vytáhneme přední nohy. Pejska máte hotového a přesto vám nechce stát? Jste zklamaní? Tak pro vás mám ještě jeden tip. Znamená to, že máte možná příliš těžkou vycpávku hlavy anebo příliš lehkou v těle. Ale můžete to ještě vylepšit protažením háčku tady ve vrchní části hlavy. Protáhnete si dvě další gumičky. Nasadíte na háček. Protáhnete další jednou gumičkou. A ještě jednou gumičkou. Konce této gumičky zatáhnete do sebe, vytvoříte uzel. A tady tuto pomůcku, aby hlava lépe držela tvar, zatáhnete dovnitř těla. Protáhnu si háček. Vytáhnu tady naproti připraveným gumičkám a postupně si zatáhnu do těla. Přitáhnu hlavu k tělu a tyto gumičky už jen zatáhnu dovnitř, aby nebyly vidět. Je to tip pro ty z vás, kterým pejsek třeba nevyšel úplně přesně. Hlava se pěkně zpevní a pejsek se už na vás bude hezky dívat. A mopsík je hotový. Věřím, že se vám líbí. Určitě se vám povedl. A všem vám opět gratuluji. Ahoj!